pak jsme přišli na jeviště a říkáme: Jaroslave, my dvě jsme tady teď za ty nevěřící Tomáše, za ty pesimistky a ty bys nás měl rozveselit. A Jaroslav na to říká: ale holky, proč jste smutné? Vždyť se to všechno kolem tak krásně rozpadá. A já bych potřebovala teď vysvětlit, proč se mám radovat tomu, že se něco rozpadá, a pokud se to rozpadne, kde mám ne jistotu, ale naději, že až se to seskládá, tak to bude lepší. Je to jenom mentální vzorec. Je to prostě jenom to, na co si zvykneš, jako na představu myšlenkovou. A když si zvykneš na myšlenkovou představu, že nic nikdy nekončí, že se všechno jenom transformuje a přeměňuje, tak už se raduješ z toho, že něco končí, protože víš, že vzniká něco nového. Tak je to pořád, všude, v přírodě, ve stvořeném světě, v živém světě. Jakmile něco zaniká, tak už se chystá z toho něco nového, z kompostu vyroste růže, z bahna vyroste leknín, lotos vyroste z bahna. A neustále vlastně ten, krásně to popisuje takový mudrc, knížku jsem zapomněl, jsem název knihy i jméno autora, ale kapitola se jmenuje Hnůj zkušenosti a pole bodhy. A on tam vysvětluje, že vždycky je dobrý udělat nějakou zkušenost, kterou můžeme pohnojit to pole. To znamená, že všechny zkušenosti jsou dobré a ty intenzivnější a náročné zkušenosti jsou vlastně lepší, že se stávají lepším hnojem. On říká, když nikdo nehnojí, když je vzorný člověk, to Ježíš říká, lepší jeden napravený hříšník, než 10 spravedlivých. 99. 90. To je jedno. Prostě lepší ten jeden napravený hříšník. A tenhle ten má hodně toho hnoje. A může krásně hnojit to pole bodhy, na kterém vyroste ten strom bodhy potom. Strom poznání. A on tenhle ten autor říká, když tam nemáte co hnojit, když žijete vzorně podle pravidel, tak bohužel ani ten strom nevyživujete. A naopak, když ty zkušenosti jsou intenzivní, byť třeba bolestné v tu chvíli, nemusí to člověku úplně vyhovovat, no tak naopak dobře hnojíme. Ale on říká, musíte ten hnoj rozhodit na to pole. Na to pole bodhy. Ne, jinak budete žít pod hromadou hnoje. Jako to zase nedává smysl, jo? Ale počkej, já to jenom ještě to, když už dělám ten oblouk. A pokud jste četli Ankera Larsena, jeho knihu Kámen mudrců, tak tam přesně on toto reprezentuje v té postavě toho Holgera vdovina, toho vraha, který zabije tu svoji největší lásku, která tam otěhotní jako svobodná matka s nějakým čeledínem, a on, aby jí uchránil hanby života té svobodné matky v té malé vsi, kde by jí všichni pranířovali, tak on ji zabije. Pro její jako dobro. Pak jde do vězení, že jo, vrátí se z toho vězení a jediný, kdo se s ním baví, kdo je ochoten s vrahem vstoupit do komunikace, je taková ta hlavní duchovní postava té knihy, které se tam říká kandidát. A tenhle ten chlapík, kterého všichni obdivují pro jeho vhled a vzdělanost, tak on ho zaměstná a vede s tím vrahem debaty. A zjistí, že vrah je pokročilejší duchovně než ten sám kandidát. A Anker Larsen za tenhle román dostal cenu za nejlepší román severský 20. století. Jo? To znamená, tahle záhadná kniha, o který nevím, proč pořád ještě nebylo natočený jako úžasný film, jako sága filmová, až to je opravdu úžasný, spousta příběhů. Ta je o tomhle tom, jak prostě právě ta zkušenost hluboká, těžká, může v člověku probudit ten pohyb. No a teď, takhle se to děje v celém prostoru. Takže když se to rozpadá, tak mě to nevadí, protože vím, že něco nového vznikne. Ty jsi teď řekl, že když se něco rozpadá, tak se to transformuje. Ale pravdou je, a myslím si, že mi dáte všichni za pravdu, že ať už výchova, ať už zvyky, ať už tradice, můžeme tomu říkat různě, v nás zakotvily určité jasné názory, určité jasné věci. Jak to má vypadat? Ty jsi z toho často... Já bych tomu řekl předsudky. Možná, možná. Někdy je to možná dobře, je to asi strhující ke dnu. Řekněme, jakým způsobem se ti daří se toho zbavovat a vlastně rozeznávat, že tohle jsou předsudky. Protože když je někdo vedený v rodině k víře,
tak o tom jako nepochybuje. Chodí do toho kostela, ví, že to tak je, moc nad tím nepřemýšlí, pak jde na to svaté přijímání, pak v té otce řekne, vyznávám se před Bohem, že jsem se dopustil těchto hříchů, a on říká tam něco, jako aby řeč nestála, ale není to odžité. Řekni mi, jak rozeznat, že je tohle zbytečný předsudek, že to není růst, že to není tvoje. No protože v tu chvíli okamžitě zkoumáš svůj vnitřní pocit, jestli to slouží k tvému růstu, jestli tě to vyživuje a jestli ti to dodává radost ze života. A pak, když se to neděje, tak je to tam někde chyba. Tak tam prostě ten názor je nesmyslný. Jestliže v tobě neprobudí radost ze života, radost z jednoty ve smíru, ze spolupráce všech životních forem, pak, když toto není obsaženo v těch myšlenkách, nebo jak tomu vlastně říkat, tak v tu chvíli je tam někde chyba. Jak to probouzí strach, nebo pocit viny, nebo provinění, omluvy, no tak už je to blbě. Dneska už čteš články od dětských psychologů, že i malé pokárání jako trest toho dítěte mu hluboce škodí. Oni to teďka objevují, tenhle objev, to je objev, že jo. A tak se objeví objev, že pro dítě, takže skvět, ale jen pěkně přísná ruka, že jo, ono to je dobrý, občas ho profackovat, on potom se zpamatuje, no. Dneska zjišťuju, že je to nesmysl, že se to nese hluboce v těle, je to v buňkách, je to tam uložený. Chytá se to podprahově, že jo. Ta nevýhoda je, že ty zážitky vstupují mimo tu mysl, protože my zachytíme jenom vědomě velmi malou část toho informačního toku, který k nám běží z prostoru, a většinu věcí vnímáme podprahově. Dítě vnímá svoje rodiče telepaticky, že jo, podprahově, ono nevnímá jenom to, co říkají. Jak si to myslí ty rodiče, že budou něco povídat tomu dítěti a podle toho, jak mu to řeknou, tak ono nějak to jako, ne. Dítě samozřejmě okamžitě vidí, lže, nelže, vymýšlí si, zkouší to na mě, jako manipuluje. To dítě pořád vnímá celý to pole energetický a to do něj vstupuje, jo. Takže jakmile tam vzniká potřeba přetvářky, zalhávání, nějakého jako, jakoby, říkání něčeho jiného na veřejnosti a něčeho jiného doma, jenom takový to jako, no tak už to, tak je to chyba, tak je to předsudek, tak je to nesmysl, tak je to odvádí od života, jo. Jak to není transparentní, jak to není přímý, jak to, jak by se řeklo, jak by řekla Hana Hegerová, jak to nejde rovnou mezi nohy, tak prostě, tak to nemá tu sílu, že jo. Ty říkáš pracovat s dětmi, pracovat, ale pravděpodobně ne. Ale pozor, s dětmi i z okolí. To by bylo nedorozumění. No. Já nemluvím o tom, jak pracovat s dětmi. Já mluvím o tom, jak pracovat se sebou. Jo. Jo, jako se sebou. Protože ten člověk sám už potom je tím, čím je. A rovnou to přenáší dál. A jakmile člověk nepracuje na sobě, to říká ten Sokrates, že jo, nejprve zlepšete sebe. A pak se pleťte do nějakých jakoby dalších událostí. Jenže právě ten náš svět, který je otočený na to, že my furt působíme někam ven a pořád někoho volíme, nebo pomlouváme, nebo někdo nám nevyhovuje a tamty by tam měli být tohle, viděli jste to, co tamten udělal tamtomu, no to je opravdu neužitné. A zapomínáme úplně na ten svůj prostor vnitřní a to je moje zpráva, jo. To znamená, jak pracovat s dětmi, to už je každýho věc, tak si každý dělá po svým, já na to žádnou radu nemám. Ale vím, že když budete dítěti lhát, tak to pozná. Když budete nejistý, tak to pozná. Když budete panovačný, tak to prostě pozná. A bude to do něj otiskovat nějakou zkušenost, a která se tam často cpe jako podprahově. To znamená, on to dítě to ještě nezreflektuje jako dospělej ve smyslu nějakého racionálního rozboru, že si pak řeknete, ano, je to tak, že se bojím bouřky zbytečně, zkusím do té bouřky jít a zjistit, no a blesk vás zabije a zjistíte, že jste měli pravdu, no. A což jsem, to byl takový vtip, no. Ale já jsem zažil lidi, kteří se báli bouřky a dělali jsme opravdu s nimi jenom to, že jsme s nimi chodili ven k té bouřce a oni se zbavovali toho strachu a zjistili, že se bojí myšlenek, ne té reality. Protože většina těch strachů se potom transformuje do právě proto tomu říkám předsudky. Protože ty lidi se bojí vlastně jako myšlenky bouřky, myšlenky toho, že zmije je, zabije. Jo, v životě neviděli zmije, nepotkali ji, jako, ale už se jí bojí. Protože někde slyšeli něco, že ta zmije nějak jako asi má potřebu útočit na lidi a skákat jim na nohy. Stane se to úplně výjimečně. Jsou to naprosto výjimečný případy. A přesto se většina lidí bojí zmije, nebo sršně. Já jsem zažil takovou partu lidí, přiletěla sršen, že jo, chlapík zvedl botu a už tam jako to. Já říkám, co chceš dělat? A on, no přece sršeň. Jako sršeň je tu. Já říkám, no, kdo z vás dostal sršní žihadlo? Ani jeden.
ani jeden z přítomných. A já říkám, já dostal 4. No ne, nemyslím tady teďka, jo. Ale tam ta schoda náhod byla, že nikdo. A já měl 4 v zádech, když jsem do kadibudky vlez, že jo. A udělal jsem chybu. Já jsem neřekl Boudo Budko, kdo v tobě přebývá, že jo. Já tam přišel na jaře, rozumíte, mě nenapadlo, že v budce už někdo přebývá. Já měl myšlenku, já měl předsudek, že to je moje budka. Jo, moje myšlenka v mojí hlavě byla, to je přece moje kadibudka, to jsem tady postavil, to je moje, já to tady koupil, ten pozemek, to je můj pozemek, tady je moje maringotka, moje kadibudka, tak tam jdu, stáhnu kalhoty a v tu chvíli dozad, pip, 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 4 ty, a už jsem se omluvil, že jo, hned říkám, pardon, omlouvám se, naštěstí, já měl štěstí, že jsem ještě nezačal vykonávat tu potřebu, takže jsem ještě jako vyběh tak jako ven s tím nahým zadkem, ten jsem si oblík, tam nikdo není, tam to je v Jindřichovicích, tam není, kdo by se na to koukal a nikoho by to zajímalo, kromě srnek, ty tam samozřejmě jako pozorujou tyhle ty pohyby, no a tam jsem zjistil, že budka už patří sršňům, a že já se musím s nima nějak jako domluvit, byť moje myšlenka je, že to je moje, že jo. A moje myšlenka je, že by měly vypadnout nějak jako ty sršně. Ale pak si řeknete, jak to je, začnete se zajímat o sršně, zjistíte, že jsou lidi, kteří dítě v kočárku dávali pod sršní hnízdo a ty sršně jim hlídali děti. Oni říkali, oni je hlídají, oni k ním nepustí nikoho cizího. Ty sršní vědí, kdo je domácí, kdo je to dítě. Potkal jsem 2 takové rodiny, ne jednu, ale 2, opravdu to druhá to potvrzovala. No a začneš se na ty sršně koukat úplně jinak. Prismatem nějakých zkušeností a ne jako těch jenom představ, že tě to zabije a že otečeš a umřeš. Já dostal 4 žádla, sedl jsem za volant a odjel jsem autem normálně do Prahy z Jindřichovic, nic mi nebylo. Ačkoliv jsem silný alergik jako dítě, mohl bych jako se prožívat, jako, jakoby, že bych mohl být ohrožený. Teda. Moje zkušenost je, že kdykoliv se něco takzvaně nepodaří nebo nepodaří se záměr, jo? Že člověk má nějakou představu, něco nějak bude, tak vždycky vznikne něco lepšího. Já jsem vypozoroval, že vznikne něco lepšího. Že prostě vy máte pocit, je, teď se to se ale podělalo, nebo škoda, ne. Když jsme třeba byli v Peru, tak jsme, tam byla taková situace, že jsem se tam setkal s takovým šamanem v Copacabaně vlastně v Bolívii, s tím Ramonem Melonem, který už je teda po smrti, a měli jsme nějakou takovou jako komunikaci, pak jsme tam odsaď odjeli, pokračovali jsme podle plánu, měli jsme záměr, že pokračujeme v naší výpravě, 12 lidí takhle tam bylo a průvodkyně Olga Velinková. A já jsem v noci na tom jiném místě pořád měl sen, že ten Ramon mě volá. Ten šaman takhle držel ceduly nad hlavou a na té ceduli bylo Copacabana napsáno. A že se tam musíte vrátit. A on takhle dělal tou cedulí, Copacabana. A já jsem se ráno probudil, říkám, ty Olko, nemůžeme se vrátit do té Copacabany. On ten Ramon opravdu na mě volal celou noc a ona mi říkala, jak do to nejde, tady je výprava, že jo, jedeme na Salar Uyumi a někteří lidi potom pokračují letecky, takže my musíme pokračovat podle plánu. A jak to tak říkala, tak poslouchá zprávě rádiu a říká, člověče, my nemůžeme jet na Salar Uyumi. Já říkám, jak to? Je stávka dopravců. Se to podělalo, stávka dopravců. Ramon zařídil. Nevím, já to takhle neberu, že to zařídil Ramon. Ale byla stávka dopravců, my jsme nemohli jet na Salar Uyumi. Vzniklo hlasování u stolu, jestli souhlasíme, že se vrátíme do Copacabany. Vraceli jsme se přes Isla del Sol, přes ostrov Slunce, kde jsme přespali. Tam byla taková situace, kdy před západem slunce na nebi mraky udělali takový zvláštní takový řádek, vypadalo to jako písmena. Všichni to tam fotili, protože to opravdu to vypadalo jako nějaký písmenka hebrejský, záhadný. Tak jsme si to natáčeli a fotili. No a druhý den jsme šli do těch skal, kde byl ten šaman. A teďka všichni říkali, no dobře, ale jak on se dozví, že jako my jsme tady, že jsme přijeli, že? A já říkám, tak jestli je to šaman, tak tam bude čekat na nás. A on tam byl, on tam seděl. Dostal záchvat smíchu, že jsme se vynořili. Takový jenom šamanský, jedný jako. Ale na něj už to byl záchvat, rozumíte, na toho klidného člověka. No a on nám vyprávěl, že měl v noci sen, že má jít čekat do toho místa, na tu observatoř svoji, ajmarskou, a nevěděl na koho, na co. Tak tam čekal, my jsme se vynořili, on se rozesmál, sen promluvil k němu, ke mně taky mluvil sen, jo, a to je to, co, a to je můj život. To znamená, že já vím, že to, že se plán zkazil, nejeli jsme na Salar Uyumi, může přinést. A potom to přineslo to, že naše dcera nešla na operaci
spodní čelisti díky tomu, že ona tam byla s náma, on tam dělal obřad za to, aby operace proběhla řádně, svolal tam duchy a všechno tam provedl, to dělal až ten druhý den a ona pak už ta operace se nekonala vlastně. Nebylo proč? Ne, on to nějak, nevím, jak se, jako vím, ale to tady nechci vyprávět, to by bylo zdlouhavý. No a takových příhod rozmanitých, kdy máme nějaký záměr, něco chceme, pak jsme jako zklamaný, tak já jsem si už zvyk, že přijde něco lepšího, speciálně v tom Peru se to děje, to je zem úplně zázračná na tohle, a děje se to na Islandu, kdy jsem byl, prostě opakuje se mi to v životě, že vlastně přicházejí lepší věci, než naše mysl si myslí, že jsou ty správné. Tak jsem to tak zvyk jako přijímat, mě to tak plyne. Jakým způsobem vlastně rozeznávat ty strachy, které mají manipulovat a jakým způsobem vlastně k sobě nepustit, protože občas je to jako blízko, víš, jsme ve válce, tyjo, jsme ve válce, já mám syna, ty máš syna, jsme ve válce, já nechci, aby rukoval, ty nechceš, aby rukoval, jak se s tím popasovat, aby člověk nezavíral oči před realitou a zároveň se prostě z toho nezbláznil, přestože ty říkáš, že i to je jedna z cest a možná vůbec není špatná. Pro toho člověka, určitě ne pro okolí, je to horší, když se zbláznete. Obávám se, že tato odpověď, pokud bych ji měl teď jako rozvinout, tak by zabrala velice mnoho času. Ale řeknu to úplně z druhé strany stručně. Existuje fantastický nástroj na klasifikaci strachů a rozpoznávání strachu a rozpouštění strachu. A ta kniha se jmenuje Genové klíče. A Richard Rudd ve své knize Genové klíče se věnuje 64 typům strachu, protože opírá svoji knihu o čínskou knihu I Ching, o 64 hexagramů. A on se zabývá tedy 64 genovými klíči a u každého klíče rozvíjí tři frekvenční zóny. Ta první zóna je stín, stínová zóna, to znamená strach, většinou tam působí. Pak je zóna, která říká dar, to znamená, ke které se dostaneme, když rozpustíme ten strach. A pak je zóna siddhi, ale siddhi už není úplně v našich rukou, jestli do ní se dostaneme nebo ne. To se buď to přihodí nebo nepřihodí, to už je obrovský dar kosmu, tedy aby se bytost, aby se stalo to, že se jak si přesune do té frekvence siddhi. A on u každého strachu rozpoznává dva typy toho strachu, toho stínu, a to je reaktivní a represivní podoba. Ukazuje, jak to vypadá u lidí, kteří potlačují v sobě ten dotyčný strach, anebo u lidí, kteří reagují proti tomu strachu. Jo, ne. A to vám doporučuji. Teďka vám tady neodvyprávím těch 64 typů strachu. Ale odvyprávím vám to jindy, protože právě tuto knížku teď načítá jako audioknihu. Právě proto se jí zabývám a jsem neustále tím, že čtu postupně jeden klíč za druhý. Já to teda čtu na přeskáčku, jo? My jsme se domluvili s Markétou Doubravskou, s překladatelkou, že to můžeme číst jako nahodile, já to tak načítám na zájezdech. Vždycky načtu 1, 2, 3, 4 klíče. Syn je zvukař, tak to natáčí a posíláme to tam Markétě, tomu jejímu zvukaři, aby z toho dělali tu audio knihu, nebo ono to bude asi na internetu nějak k dispozici. A tím, jak to čtu, jak to načítám, tak jsem znovu a znovu fascinován moudrostí toho Richarda Rudda. Já vlastně až skoro nechápu, jak ten člověk to nasál, jakým způsobem to všechno obsáhl. A ještě to srozumitelně sdělil. Je to... Já jsem dlouho nečetl tak láskyplnou knihu. Knihu tak plnou naděje, právě proto mě to neustá. Že to je celá knížka je o tom, jak se bortí ten svět toho stínu. Jak se hroutí ten stín, který se snaží toho člověka udržet ve svých osidlech a chapadlech strachu. Že? A on se takhle zvolna rozkládá, rozpadá a postupně se jde do toho prostoru, toho daru. A on si myslí, ten Richard Rudd, že to lidstvo vstoupí do té frekvence siddhi. Kdy, jak on říká, jestli to bude za 10 let nebo za 1000, to těžko nějak jako předem říkat, ale je to něco, co je dáno v povaze toho lidstva, tenhle ten program prostě se probouzí dál a dál. No a tuhle tu knížku, když si přečtete, tak si myslí, že část svých strachů rozhodně identifikujete a rozpustíte.
ta knížka je na to skvělá. Takže takhle bych odpověděl, než bych tady vyprávěl ty jednotlivé strachy. U toho strachu je to, že rozeznat, rozpoznat, najít, kde to je v těle, kde to působí, protože on působí v těle, když se někdo počurává, nebo má častý nucení, jo, na záchod. Jak to jsou vidí lidi, jak začnete o něčem povídat, co je znervozně, a oni začnou jako potřebují se vyčurat, nebo je to žaludek, že často stažený žaludek. Pak je to bolest hlavy, takový ty migrénní šílení, některé lidi vůbec nevědí proč a furt je to bolí. Záda jsou to, že jo? Jsou to klouby. No prostě je to to, do čeho se to propisuje do těla a tam můžeme hledat ještě, a když pak si vezmeme k tomu Hamra a jeho novou germánskou medicínu a prozkoumáme způsob klasifikace těch jednotlivých traumat, kde jsou v těle uložena, odkud pramení, tak máme k tomu ještě nástroj další, který můžeme tohleto prozkoumávat. A tak se můžeme dostávat k těm strachům, pochopit, kde jsou uložené, pochopit, že se tam nějakým způsobem, tedy jsme jim dovolili, aby se tam usídlili, no a můžeme začít rozpouštět a ta práce je pozvolná. Ta nemusí být nějaká jako, že teda zítra už to bude dobrý. Ale jdete krok za krokem, pomalu, a to je ta boga, jdete nespochybnitelnou cestou, prostě jdete krok za krokem, rozpouštíte to, chvilku to vypadá, že už se to povedlo, pak se to ještě na chvilku se pokazí, to je prostě v tom rytmu tak dáno, to nevadí, a takhle postupujeme dál a dál, a to je ono, jo. Tady třeba, tady je úplně úžasný pro mě nějaká pohled boga, protože muž, co tam leží, z mého pohledu je nahý. Protože zrovna vy zakrýváte jeho trenky, nebo co má na sobě. Takže já jsem jenom viděl tělo. Hambáři. Ne, právě, mě to nadchlo. Mě nadchlo, no jo, jak se tam opalujete. A mě nadchla představa, že tam leží prostě nahý člověk, který se tady opaluje v pohodě, jo. Já totiž vaše plavky, nebo co máte, nevidím. Nemá plavky. Přes tu ženu. Ještě existuje ta výborná Christine von Dreyen, která právě říká, a říká to i ten Maroš Vago, že jo? Věnujte se tomu, abyste pěstovali pocit spokojenosti vnitř. A chápali, že to je základní životní stav. A to stačí. To ostatní už vznikne samo. To je celý vtip.